milující hněv Boží. I čáp na nebi zná svůj určený čas, ale můj lid nezná Hospodinovo nařízení. Jeremiáš 8:7. Celý křesťanský svět se naučil, že Bůh bude hříšníky snášet jen takto dlouho a poté, co jeho trpělivost vyprší, bude se zlobit, bude naštvaný a pak je nechá pikat. Jaká škoda. Pravdou je, že Bůh nikdy nemiluje hříšníka méně. Nikdy. Nerozumíme soudům Pána. Jak nevyzpytatelné jsou jeho soudy a nepostižitelné jeho cesty, došel k závěru Pavel. Což pak vystihneš pochopení Boha? Vystihneš snad všemohoucího v jeho dokonalosti? Ptal se Job. Vždyť myšlení Boha nejsou myšlení naše. Ani naše cesty nejsou cesty Boha, poznamenal Izajáš. A Boží způsob, jak se vypořádat se zbloudilými, vzpurnými, odmítajícími jeho zákon, je nejlépe demonstrován Ježíšovým křížem. On je smírčí obětí za naše hříchy. Usmí, co? Usmíření je velké slovo. Nepoužíváme jej moc, ale je to stejné slovo, které se používá k popisu slitovnice. Masivního zlatého krytí na arši úmluvy. Ježíš je ta slitovnice, která chránila desatero přikázání a která byla potřísněna krví obětování pro usmíření. A usmíření je to, co pro nás slitovnice dělá. Jedna strana má právo nebo zákon, druhá strana má krev. Čas na příběh. Byl jednou jeden král Izraele jménem David, který se dostal do skutečných potíží s manželkou jednoho ze svých vojáků. Pokoušel se udržet tuto záležitost v tajnosti a tak jejího manžela nechal úkladně zabít v bitvě. Batšebin dědeček Achitofel, pravděpodobně nejvlivnější a nejbystřejší mysl v celém Izraeli, se však stal Davidovým nejhorším nepřítelem. Dokonce plánoval jeho vraždu. Ale když prorok Nátan konfrontoval krále s jeho velkým hříchem, David se zhroutil a hořce se kál a prohlásil se vinným z usmrcení. Pak Nátan dodal, Pán také odňal tvůj hřích. Bůh poskytl smíření. Když ho nejhorší nepřítel chtěl uhodit do obličeje, rozbít nos, vytrhnout mu vousy, plivat na ní, zbít ho, jeho, Ježíšovo usmíření, jeho slitovnice mu stála v cestě, aby on sám byl jeho usmířením a sám tak převzal plnou sílu bytí. Ježíš nakonec vzal rány na sebe a tam na kříži na sebe vzal i ty, které byly mířeny na nás. Každý trest, který byl kdy utrpěn, byl nejprve utrpěn Kristem. Stejně jako každý dobrý čin, který kdy někdo vykonal, pochází nejprve od něj, od Krista. A soud Boží je vzít na sebe za nás trest, stát se pro nás prokletím, být odsouzen za nás, být zavražděn místo nás, bránit nás, chránit nás před ublížením. Toho, který hřích nepoznal, za nás učinil hříchem, jenže to byly naše nemoci, které snášel a naše bolesti, které nesl, proboden za naše přestoupení, zdeptán za naše provinění. Pokud ho však odmítneme, aby na sebe vše vzal, on neochotně ustoupí stranou a nechá nás, abychom si vše vzali sami na sebe. Žádný lepší popis Božího milujícího hněvu neexistuje, než komentář ohledně dvou Davidových synů. Amnon znásilnil svou sestru a Abšalom se pomstil tím, že ho zabil. David zanedbal svou povinnost a nepotrestal Amnonův zločin. A protože otec neuposlechl předpisů Božích a syn neprojevil lítost nad svým činem, nechal Hospodin událostem jejich přirozený chod, nezabránil Absalonovi v jednání.
Když rodiče nebo vládci neplní své povinnosti a netrestají nepravosti, vezme věc do svých rukou sám Bůh. Jeho moc, ochranná ruka, nebrání pak mocnostem zla, aby vytvořili takový řetěz událostí, při nichž je hřích potrestán hříchem. C.S. Lewis prohlásil, že na konci tohoto světa budou jen dvě skupiny lidí. Ti, kteří říkají, staň se vůle tvá, ti, jimž Bůh řekne, staň se vůle tvá. Toto je milující hněv Boží. Nechat hříšníka, aby šel svou vlastní cestou. Čas na příběh. Ježíš se snažil ilustrovat tuto úžasnou pravdu o svém otci tím, že vyprávil příběh dvou bratrů. Větší bratr byl tvrdý pracant. Malý Joe junior měl rád zábavu, otec stárnul a oba brzy měli zdědit rodinné bohatství. Ale zábavu milující junior nevydržel čekat. A tak jednoho dne s tolika slovy řekl svému otci, že si přeje, aby byl mrtvý. Dej mi můj podíl z majetku teď, abych mohl vyrazit na cestu a trochu si užít života. Otec byl strašlivě raněn. Ale miloval svého syna, i když byl pošetilý, a když se rozloučili, smutně se díval, jak odchází. Chlapec odešel do velkého města, koupil si spoustu dobrých zážitků, přívětivé přátele a užíval si, dokud mu nedošly peníze. Nastaly špatné časy, nemohl najít práci a nakonec, když žebral o zbytky odpadků, rozhodl se vrátit domů. Bude pracovat jako nádeník a možná, jen možná, že jednoho dne bude schopen ušetřit dost, aby vše otci vrátil. Když se blížil domů, uvědomil si, že jeho otec kvůli němu odepsal polovinu rodinného majetku. Zatížený rozpočet bude vyžadovat, aby otec odešel z důchodu a pomáhal jeho staršímu bratrovi s farmou. Otřesná vina, že se to všechno stalo kvůli jeho vlastnímu sobectví, ho téměř zastavila. Chystá se zbaběle se otočit a utéct, když vidí, jak k němu po cestě běží starý muž a mává otevřenou náručí a křičí, o synu, můj synu, myslel jsem, že jsi mrtvý, ale teď se mi živý vrátil. Je to tak úžasné, že tě mám zase zpět doma. Junior nevěří svým uším. Otec ho rychle zavede do bočních dveří, aby ho nikdo neviděl v hanbě. Vytáhne svůj nejlepší šat. Žádný z mých synů se nebude cítit zahanbeně, když se vrátí domů jako vandrák. Po celou dobu mu otec vyprávěl o všech dopisech, které napsal a ve kterých ho prosil, aby se vrátil. A navrátivší se Joe již nikdy nedostane šanci, aby se nabídl jako nádeník, protože otec právě svolává všechny příbuzné a sousedy a zve je na velkou rodinnou oslavu návratu svého syna. To je ale příběh. Rozhazvačný otec, plný neutuchající lásky a odpuštění. Ale to není konec příběhu. Vzhledem k tomu, že starší bratr slyšel veškerý rozruch, který se děje v domě, zjistil, že mladší bratr se vrátil domů a ta oslava je kvůli němu. No moment, řekl otci. Zůstal jsem tady doma všechny ty roky a bez řečí jsem tvrdě pracoval, aby se tomuto místu dařilo a nikdo mi nikdy oslavu neuspořádal. Ale tento tvůj syn tě uráží, zneuctí tvé jméno, vezme polovinu tvých životních úspor, rozháže za víno, ženy a zpěv a pak má tu drzost se vrátit a ty ho přivítáš s otevřenou náručí. No to je k nevíře. Ne, nepůjdu dovnitř a nebudu s ním nic oslavovat. Oba jste mne nevýslovně rozhořčili. Proč tedy Ježíš neukončil svůj příběh šťastným zhledáním otce a ztraceného syna, který se vrátil domů? Proč musel do děje vnést i staršího bratra? Protože chtěl upozornit na několik velmi důležitých bodů. Za prvé, Bůh nás nikdy nenutí, abychom ho milovali. On nás nechává, abychom si dělali věci dle svého. Za druhé, jakožto náš otec je starostlivý nebo žárlí o naši pověst a chrání nás před ostudou. Za třetí,
Bůh nás nikdy neodmítá, i když my odmítáme Jeho. Za čtvrté, a dokonce i tehdy nás prosí. Starší bratr byl naštvaný a nechtěl přijít dovnitř na oslavu. Proto jeho otec vyšel ven a prosil ho. Jeden syn očekával chladné přijetí a byl překvapen vřelou oslavou. Druhý syn očekával otcovskou pomstu a byl zklamán, že vidí otcovské odpuštění. Bible je plná starších bratrů. Kain odmítl následovat Boží cestu a nenáviděl za to svého mladšího bratra. Josefovi starší bratři se spikli, že ho zabijí. Ezau nenáviděl Jákoba a plánoval proti němu pochodovat se svou armádou. Každý starší bratr opovrhoval dobrem, které viděl ve svém mladším bratrovi, a každý odmítl Boží pozvání, aby přijal toto dobro do svého vlastního života. Například Ježíš prosil starší bratry židovského národa, aby mu dovolili shromáždit je pod svá křídla, jako když matka slepice shromažďuje svá malá kuřátka, ale oni nechtěli. Co bylo příčinou pádu židů? Byla to Boží dobrota, již pohrdali. Spravedlnost, kterou odmítali. Milosrdenství, které přehlíželi. Bůh nikdy neodmítl židovský národ. Oni odmítli jeho. Pavel řekl, že od sebe slovo Boží odehnali a považovali se za nehodné věčného života, a proto se obrátil k pohanům. Dojde však někdy Bůh do místa, kde nakonec zamítne kohokoliv? Ne. Když hovoříme o skončení doby milosti, mluvíme o rozhodnutí, které děláme my, ne Bůh. Od té doby, co začal velký spor věků, bylo satanovým předem promyšleným cílem přesvědčit anděly a lidi, že Bůh není hoden jejich víry a lásky. Představil stvořitele jako drsného, náročného tyrana, který svému lidu stanovuje libovolné požadavky jen proto, aby ukázal svou autoritu a vyzkoušel jejich poslušnost. To bylo stejné překroucení dobré zprávy o milujícím charakteru Boha, které pobouřilo Ježíše nejvíce. Byl mírný i s těmi nejhoršími hříšníky. Ale když někteří z náboženských vůdců bezmyšlenkovitě opakovali satanovi lži o Bohu, Kristus vyřkl ta hrozná slova: vy z otce ďábla jste. Mezi Ježíšem a těmito učiteli nebylo rozporu, který den byl sobota, nebo ohledně existence Boha, nebo ohledně příběhu stvoření. Jejich nesouhlas se týkal charakteru Boha. Ježíš přišel, aby jim přinesl obraz Boha, který by jim umožnil pokračovat v dělání mnoha stejných věcí, ale z úplně jiného důvodu. Avšak oni ho raději zabili, než aby změnili svůj pohled na Boha. Odkud se vzal jejich pohled na Boha? Satan, původce hříchu a všech jeho následků, vedl ji k tomu, aby se na nemoc a smrt dívali jako na Boží trest za spáchaný hřích. Cesta k odmítnutí Ježíše tím byla připravena. Proč? Protože když Ježíš visel na kříži, proto. Nesporný důkaz o tom, že byl velkým hříšníkem. Vy takto netrpíte, pokud jste nebyli velmi zlí. On? Syn Boží? Nemožné. Čas na příběh. Mysl Lucifera můžeme vidět v životě Jidáše. Jidáš byl ambiciozní. Byl také v rozpacích z toho, že v Ježíšovi žádnou ambici neviděl. Takže se pustil do plánu, jak Ježíše dostat do pozice, v níž on bude muset jednat, jak se od Mesiáše čekalo, že měl jednat. Jidáš bude prohlášen za hrdinu a bude mít veškerou zásluhu na takové skvělé strategii. A když Ježíš nebude spolupracovat, tak vlastně Mesiášem není. Tak či tak, Jidáš bude o 30 kusů stříbra bohatší. Nemohl prohrát.
ale Jidáš nerozuměl, jak Ježíš uvažuje. A když Ježíš ukázal, že mu nezáleží na uznání a vzal na sebe podobu služebníka, dokonce i Lucifer byl překvapen. Ani jeden z nich nikdy neočekával takový počin ze strany Boha. Satan nikdy takhle nepřemýšlel, bylo to pro něj cizí a odpuzující. Nedokázal si představit, že by Syn Boží ponížil sám sebe. Nikdy by ho v jeho sobecké mysli nenapadlo, že by Bůh mohl zvítězit porážkou, že by mohl dát život miliardám skrze smrt. Pro Lucifera to bylo nejen hloupé, bylo to šílené. Představoval si v mysli, že Bůh se ho snaží dostat právě tak, jak se on snaží dostat Boha. Ale mýlil se. Svá ústa propůjčuješ zlu a tvůj jazyk se zaplétá se lstí. Tak to jsi jednal a já jsem mlčel. Představoval jsi, že jsem jako ty. Vždyť Boží myšlení nejsou myšlení naše, ani naše cesty nejsou cesty Boží. On nesmýšlí tak jako my. Když Jidáš sledoval, jak se Ježíš poddává urážkám a zneužívání, tak znervózněl, pak se cítil vinným, pak zoufalým. Jidášovy výkřiky nevinnosti, jeho přiznání zrady se setkaly s pohrdavými pohledy kněží, ale se spasitelovým smutným výrazem soucitu. Stejný výraz, který vedl Petra k srdcervoucímu pokání, vedl Jidáše k sebevraždě. Takže Bůh zachází se všemi, vykoupenými a ztracenými úplně stejně. Milující hněv Boha je také odhalen v milosrdné ochraně, kterou uděluje svým zranitelným stvořením. Bůh starého zákona byl Bůh ochrany. Řekl Mojžíšovi, aby každý domov obětoval beránka a potřel vchod jeho krví, neboť Hospodin pomine ty dveře a nedovolí ničiteli vstoupit do vašeho domu. Znamení krve, znamení ochrany spasitelovi, bylo na jejich dveřích a záhuba tam nevkročila. Numeri 21.6 zaznamenává, že Hospodin poslal na lid ohnivé hady. Přesto jsme také informováni, že tam byli po celou dobu. Ale když Izrael reptal a odmítl důkazy o Boží přítomnosti, on byl nucen odstranit svou ochrannou ruku a oni byli vystaveni přirozeným hrozbám pouště. A tak Pavel napsal, že někteří z nich reptali a byli zahubeni s houbcem. A dočítáme se, že andělé mnohokrát překazili úmysly zákeřníků a odvrátili ránu pro následovatele, neboli zhoubce. Je to Boží ochraňující moc, která brání, aby se lidstvo nedostalo plně pod nadvládu Satana. Když však lidé překročí meze Boží trpělivosti, je tato brzdící moc odňata. Každé přestoupení Božího zákona je zasetým semenem, které přinese jistou žeň. Jestliže člověk tvrdošíně odporuje Duchu Svatému, Bůh jej nakonec hříšníkovi odejme. A pak už neexistuje moc, která by bránila zlým pohnutkám lidského srdce. Není ochrany před zlobou a nepřátelstvím Satana. Pomsta není činem svévolné moci ze strany Boha. Odmítači jeho milosrdenství sklízejí to, co zaseli. Bůh je zdrojem života. A když se někdo rozhodne sloužit v hříchu, odvrací se od Boha a připravuje se o život. Bůh jim dává časově omezenou příležitost, aby mohli rozvinout svoji povahu a uplatnit své zásady. Potom budou sklízet následky vlastního rozhodnutí. Vzhledem k tomu, že nás Bůh chrání před ničitelem, pokud mu to dovolíme, ctí také naši volbu tuto ochranu nepřijmout, když ho odmítneme, a on odtáhne svou ruku. Pak, jak říká Pavel, Bůh nás skrze žádosti našich srdcí vydává do nečistoty.
Bůh se nechová k hříšníkovi jako vykonavatel soudu. Ponechává lidi, kteří odmítají jeho milost, aby sklidili to, co sami zaseli. Izraelský národ byl tehdy věrný Bohu a dokud poslouchal Boží zákon, nemohla ho přemoci žádná pozemská ani ďábelská síla. Ale přestoupením Božích přikázání se však Izraelci oddělili od Boha a pocítili moc nepřítele. Čas na příběh. Když se Miriam a Aaron vyslovili proti Mojžíšovi, Hospodin proti ním planul hněvem a odešel. Když oblak od stanu odstoupil, hle, Miriam byla malomocná jako sníh. Boží způsoby jsou skutečně jiné než naše. Když se náš hněv proti někomu vznítí, my se k ním přibližujeme, abychom zaútočili, udeřili, ale Bůh se odvrací. On odchází. A na kříži Bůh osobně ukázal, jak se nakonec vypořádá s hříchem. Neboť kříž vysvětluje všechna ostatní tajemství. Ve světle, které září z Golgoty, vypadají Boží vlastnosti, které v nás vzbuzovaly strach a posvátnou bázeň, krásné a přitažlivé. V projevech jeho milosti poznáme jeho charakter, pochopíme jako nikdy předtím význam onoho drahého oslovení Otče náš. Na kříži převzal Ježíš hříšníkovo místo a Bůh s ním zacházel přesně tak, jak bude zacházet s každým hříšníkem, který kdy žil. Tam náš Spasitel zemřel konečnou smrtí, úplným odloučením od Boha. Ekvivalentem druhé smrti. Ježíš převzal pozici hříšníka, který od Boha nic nechce a požaduje, aby ho nechal být. Bůh smutně odchází a s ním i jeho udržující, životodárná, ochranná síla. Nyní ho nic nemůže zachránit před hroznou silou hříchu, protože ta drtí životní síly až do jejich zániku. Nebylo to tělesné utrpení, které tak rychle ukončilo život Krista na kříži. Byla to drtivá váha hříchů světa a pocit hněvu jeho Otce. Otcova sláva a podporující přítomnost ho opustili. Světlo Boží ustupovalo z jeho pohledu a on přecházel do rukou sil temnoty. Hněv, který by padl na člověka, nyní padl na Krista. Cítil, jak jej hřích odděluje od Otce. Jako člověk musí nést následky lidského hříchu. Musí na sobě zakusit Boží hněv. Není divu, že Ježíš vykřikl: můj Bože, proč jsi mne opustil? Proč ses mne vzdal? Proč jsi mne opustil? Ale nebylo to rukou uraženého Boha, kterou Kristus zemřel. Otec nezabil svého syna. Ježíš neřekl: můj Bože, proč mne popravuješ? Mohli jsme takový dojem získat. Konec konců Bible říká, Hospodin si přál zdeptat ho nemocí. Avšak Bible často mluví o Bohu, který činí to, co on sám dovoluje. Protože Bůh je svrchovaný nad událostmi celého vesmíru. On také přebírá plnou zodpovědnost za to, co se v něm děje. Domnívali jsme se, že je raněn, ubit od Boha a pokořen. Mysleli jsme si, že ho zranil Bůh, ale ve skutečnosti byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Můžete se taky dočíst v 1. Paralipomenon 10, že král Saul zemřel pro svou věrolomnost, když se zpronevěřil Hospodinu, a on, tedy Bůh, ho tedy usmrtil. Ale je nám také podrobně vyprávěn skutečný příběh Saulovy vlastní svévolné sebevraždy v 1. Samuelově 31:4.
Další příklad můžeme nalézt ve 2. Samuelově 24, kde je řečeno, že Hospodinův hněv znovu vzplál proti Izraeli a podnítil proti ním Davida. Slovy, jdi a spočítej Izrael. Ale první paralipomenon 21 to říká tak, jak to je. Satan povstal proti Izraeli a navedl Davida, aby spočítal Izrael. Satan je právní dogmatik, neboli zákonník. Neustále bojuje za své zákonné právo nás zničit pokaždé, když dostane šanci. Satan je velkým nepřítelem Boha a člověka. Písmo je nazýván ničitelem, udavačem bratří, podvodníkem, lhářem, mučitelem a vrahem. Satan obvinil Jákoba před anděli božími a domáhal se práva zahubit ho za spáchaný hřích. Ale Ježíš se dotkl jen jeho boku. Satan obvinil Jóba před božími syny a požadoval kůži za kůži, uplatňoval právo uchovat Mojžíše v hrobě, obvinil Jošiáše, nejvyššího kněze, stojícího před oltářem. Satan chtěl zničit Ninive, ale Bůh seslal kazatele, aby je varoval. Satan se pokusil zničit Jonáše tím, že potopil jeho loď, ale Bůh připravil velikou rybu, aby zachránil jeho život. A potom všem, Jonáš stále nerozuměl božímu charakteru. Čas na příběh. Jakub a Jan chtěli zničit Samaritány ohněm a zahubit je, jako to učinil i Eliáš. Ježíš se obrátil a pokáral je. Řekl, nevíte, jakého jste ducha. Syn člověka nepřišel lidi zahubit, ale zachránit. Dle učedníků byl Bůh takový, že by použil destruktivní oheň jako odplatu a pomstu. Pro ně nebyl Bůh ten, kdo by měl cítit zášť. Již se pomstil. Ježíš však řekl, že to nebyl vůbec jeho styl. Kdo tedy v Jobův den seslal z nebes oheň, který zapálil ovce i služebníky a strávil je? Nebo oheň, který zničil Sodomu a Gomoru? Nebo oheň, který spálil všechny vojáky, kteří přišli zatnout k Eliáše? Když Eliáš uprchl na horu Oreb, byl svědkem ničivého větru, ničivého zemětřesení a stravujícího ohně. Ale Hospodin v tom větru nebyl. Ani v zemětřesení, ani v ohni. Je velmi důležité, kdo si myslíme, že je ničitel, neboť přijde čas, kdy svět brzy zažije rány nemocí, znečištění, násilí, zemětřesení, tsunami, kosmických dopadů, superbouří, katastrof a smrti během posledních hodin historie Země. A až ten čas přijde, jak budeme reagovat my? Rozhodneme se společně se zbytkem světa, že toto je práce rozhněvaného Boha? Když anděl milosrdenství rozvine svá křídla a odletí, Satan vykoná zlo, které již odedávna zamýšlel učinit. Bouře a uragány, války a krveprolití jsou jeho zálibou. Lidé budou skrze něj tak dokonale svedeni, že budou tvrdit, že tato neštěstí jsou výsledkem zneuctění prvního dne týdne. Jsou vedeni nepřítelem a proto dospívají k závěrům, které jsou zcela nepravdivé. Bůh chrání lidi před silami zla a tedy tím ničitelem. Křesťanský svět však pohrdá Božím zákonem a Pán učiní přesně to, co slíbil. Ubít je svou vlastní rukou? Ne. Odejme ze země svá požehnání. Přestane chránit. Satan vládne nad všemi, které Bůh přestal chránit. Na jiné zase se sílá utrpení a přitom se snaží je oklamat a přivést je k přesvědčení, že to na ně seslal Bůh. A je to Satan, který vede lidi k tomu, aby věřili, že to bude Bůh, který je nakonec postihne pekelným ohněm. Lidé planety Země budou v panice a budou chtít udělat vše, co je potřeba, aby uklidnili to, o čem si myslí, že je Boží hněv. Prosadit celosvětovou náboženskou shodu? Proč ne? Hlasovat pro papeže? To se vsaďte, cokoliv, jen aby byl Bůh šťastný.
My, kdo se těšíme Božímu zákonu, můžeme být obviněni z toho, že již nyní jsme zákonníci, ale když začnou padat rány, sledujte, kdo se stane skutečnými zákonníky. Čas na příběh. Byl jednou jeden král jménem Achab, který ukradl vinici a pak nechal vyhnaného vlastníka zabít zradou své kněžky manželky Jezábel. Tady to máte. Ukázka posledního velkého konfliktu na zemi. Státní moc dovoluje církvi provádět své vražedné plány se souhlasem a podporou státu. A stejně jako Achab a Jezábel, tak i církev, i stát zahynou. Ale Bůh Achaba ani Jezábel nepopravil. Nemusel. Oba byli zničeni rukou svých nepřátel, když byla ochranná ruka Božího milosrdenství zahnána. Bůh nikdy nemiluje hříšníka méně. Ale tváří v tvář tvrdohlavému odmítnutí se neochotně odvrací a nechává ty, co odmítají, na pospas jejich vlastním přirozeným důsledkům. Moc, která dosud zadržovala bezbožné, přestane působit a Satan získá neomezenou nadvládu nad zatvrzelými lidmi. Boží duch, kterému tvrdošíně vzdorovali, od nich odstoupil. Nebude je chránit Boží milost a budou vydáni na pospas Satanu, který pak zavleče obyvatele světa do závěrečné velké doby soužení. Boží andělé přestanou bránit průchodu lidských vášní. Uvolní se všechno zadržované napětí. Bůh říká, já svrhnu trůn království. Koně a jejich jezdci padnou. Jak? Jeden mečem druhého. Pamatujete, když se Amonité, Moabité a Edomité spikli proti Judovi? Králi Jošafatovi bylo řečeno, v této bitvě nebudete muset bojovat. Postavte se, klidně stůjte a uvidíte spasení pána. Synové Amonovi a Moabovi se postavili proti obyvatelům pohoří Seir, aby je zasvětili zkáze a zničili. Když skoncovali s obyvateli Seiru, pomáhali ke zkáze jeden druhému. A nikdo neunikl. Národy se topí v jámě, kterou udělali. Jejich noha byla polapena do sítě, kterou nastražili. Hospodin se dal poznat, vykonal soud. Ničema se zapletl do díla svých rukou. Čas na příběh. Byl jednou jeden člověk jménem Haman, Amalekit, který žil v zemi Perzie. Muž, který měl pozici na královském dvoře a který nenáviděl jistého žida jménem Mordokaj. A Mordokaj byl čirou náhodou strýcem velmi milé, krásné, nádherné mladé dámy jménem Ester. Nuže, prostřednictvím prozřetelnosti Boží, Ester vyhrála soutěž krásy Miss Perzie a stala se královnou země. Mezitím Mordokaj zachránil krále před politickým převratem a byl uznán jeho veličenstvem Xerxem plnými královskými vyznamenáními a průvodem. Haman začal být velmi, velmi žárlivý, rozhořčený, zběsilý a hrozně rozněvaný. Nakonec se naštval tak, že si vymyslel šikovný plán a přiměl krále podepsat zákon, který by zaručil vyhlazení všech židů v království. Návrh zákona byl samozřejmě formulován tak, že se zdálo, že je to záležitost národní bezpečnosti, ale v dolní části stránky byly malým písmem sepsány Hamanovi pravé úmysly. Teď to vypadalo, že jeho mistrovský plán byl téměř připraven ke konečné realizaci. Doma Hamana všichni pozbuzovali, jeho žena i přátelé, aby postavil šibenici 90 stop vysokou jen pro Mordokaje, ať ho všichni vidí, jak se tam nahoře houpá za svůj krk. A tak to přesně udělal. No, Haman byl skutečný hlupák, když to udělal, neboť celý plán selhal, když se o tom doslechl Mordokaj a sdělil tuto zprávu Ester, která to řekla králi, a ten byl tak rozzuřený, že nechal Hamana pověsit na tu samou šibenici, kterou si nechal postavit pro Mordokaje. Kdo kope jámu, spadne do ní. Kdo valí kámen, na něj se obrátí.
Čas na příběh. Byl jednou jeden předseda vlády Babylonu. Žid jménem Daniel. Prokázal integritu, moudrost a loajalitu ke čtyřem různým monarchům dvou po sobě následujících světových říší. Někteří jiní vládní pověřenci však začali na Daniela, který byl členem etnické menšiny, extrémně žárlit a rozhodli se ho zbavit. Za prvé se pokoušeli vypátrat každičkou drobnou nečistotu a jakýkoliv droboučký rozpor v Danielově životě, aby zničili jeho pověst a zdiskreditovali ho před králem. Ale nemohli najít sebemenší záležitost. Nic nebylo v nepořádku. Žádná tajemství, nic, nula. Takže se rozhodli, že jediný způsob, jak se Daniela zbavit, je falešně ho obvinit. Podvedli krále, aby vydal hezký malý zákon, který by z něj učinil Boha na tento měsíc. Jen pomyslete, vaše výsosti, každý muž, žena a dítě vás budou chválit a uctívat každý den po celý měsíc. A samozřejmě, kdyby se někdo náhodou odvážil urazit vaši výsost tím, že by vás neuznal jako svého Boha, proč by si nezasloužil ty nejpřísnější následky? Ano, byl by předhozen lvům. Darius, polichocen myšlenkou na veškerou tuto pozornost, podepsal zákon Médů a Peršanů, který nemohl být změněn. Mezitím Daniel pokračoval ve svém celoživotním zvyku ranních modliteb k Jehovovi. Jeho nepřátelé, kteří ho špehovali, rychle oznámili králi tento hanebný trestný čin a připomněli mu, že toto podvratné jednání je zrádným porušením jeho zákona, toho, který podepsal, a že nyní musí být Daniel uvržen ke lvům. Chudák Darius nemohl tu noc spát. Byl krutě podveden, když zradil svého spolehlivého přítele Daniela a předal ho do rukou osudu. Ale ne, Daniel je v rukou božích. A velmi časně, následujícího rána, když na něj král zavolal z ústí jámy, Daniel mu odpověděl: Bůh, kterého miluji a kterému důvěřuji, mne ochránil, králi. Pak už to bylo na jiných hošáncích, aby čelili těm šelmám. A Bible nám říká, že každá kost byla zlomená dřív, než vůbec dopadly na zem. Jeho trápení se mu vrátí na hlavu a na temeno mu padne jeho násilí. Tak jak Ezau zhromáždil svou armádu proti svému mladšímu bratru Jakobovi, stejně tak na samém konci času po tisíci letech úvah Satan sešikuje miliardy lidí za celou historii země proti svatým uvnitř města. Ale jejich postup je zastaven zjevením Ježíše. Právě teď se zjeví Hospodinova sláva a uvidí to spolu veškeré tělo. Ti, kteří odmítli býti zahříváni horoucí láskou Boží po celý život, se nyní stanou svědky velkého gigantického panoramatického projevu Boží všestranné snahy zachránit všechny v průběhu věků. Vidí jeho srdce lásky. Lásky, která všechno snáší, všemu věří, ve všem doufá, všechno vydrží. Vidí, jak on prosil všechny starší bratry s rukama pro ně probodnutýma. Navrať se ke mně, protože jsem připraven mnoho odpustit. Což je má ruka příliš krátká na vykoupení? Proto také můžu dokonale zachránit ty, kteří skrze mě přistupují k Bohu. Jsem soucitný a milostivý, pomalý k hněvu, hojný v milosrdenství a věrnosti. Nechci, aby někdo zahynul, ale chci, aby všichni dospěli k pokání. Jakože jsem živ, což pak si přeji smrt ničemi? Vždyť jestliže se ničema odvrátí od své cesty, zůstane naživu. Kolikrát jsem chtěl zhromáždit tvé děti, tak jako slepice zhromažďuje svá kuřata pod křídla, ale nechtěli jste. Odmítli jeho lásku a nyní zůstávají mimo. Tvá ruka najde všechny tvé nepřátele, tvá pravice najde ty, kdo tě nenávidí.
Až se objevíš, učiníš je ohnivou pecí. Hospodin je ve svém hněvu pohltí, pozře oheň. Chystali tisíce zlé a kvůli pikle, nic však nezmohou. Přemítají o prázdných věcech. Ježíš natáhl svou láskyplnou ruku k Jidášovi a snažil se ho odtáhnout od okraje věčné temnoty. Mírně se k němu naklonil u té poslední večeře s navlhčeným kusem chleba a zašeptal mu do ucha. On je ten muž, jemuž dám toto sousto. Nikdo jiný to neslyšel. Jak ochranné, jak ohleduplné, jak velmi milostivé od našeho pána, který měl být právě zrazen. Ale Jidáš odmítl. Byla to jeho vlastní volba, hořet uvnitř sebe sama intenzivní vinou, zármutkem a sebenenávistí, dokud to už nemohl vydržet a oběsil se. Jidáš vyměnil oheň Kristovy lásky, která očišťuje duši, za oheň viny a věčných výčitek. Jestliže ten, kdo tě nenávidí, hladový, nakrm ho chlebem. Jestliže žízní, napoj ho vodou, neboť mu nahrneš hřežavé uhlí na hlavu. Šalamoun nám říká, že milující hněv Boží je silný jako smrt, žárlivost jako záhroví tvrdá, žár její žárem, ohně zhrdá. Tu lásku neuhasí velká voda, odplavit ji nedokáže dravý prout. Toto je hněv Páně, který on zapaluje. Oheň lásky, která nikdy neumírá. Ježíš řekl, oheň jsem přišel uvrhnout na zemi. A jak chci, aby se již znítil. Není tohle to, co řekl Kleofáš? Což v nás srdce nehořelo, když k nám na cestě mluvil a otvíral nám písma? Byli vystaveni spalující lásce Ježíše. Boží láska je stravující oheň. Je to Boží záměr, že jsme zahříváni Jeho láskou. Není Jeho záměrem, že ničíme sami sebe, když se od toho snažíme utéci. Jeremiáš to řekl takto. Jeho slovo se stalo v mém srdci jakoby planoucím ohněm, zadržovaným v mých kostech. Ale oheň Ježíšovy lásky funguje dvěma různými způsoby. Buď vaše srdce roztaví jako vosk, nebo upeče tvrdé jako cihla. Bude buď hořet ve vašem srdci, aby vám dal život, nebo bude hořet ve vašem životě, aby vám přinesl smrt. Ježíš řekl, každý, kdo padne na ten kámen, roztříští se, a na koho padne, toho rozdrtí. Je to touha Boží, abychom roztáli Jeho láskou. Není to Jeho záměr, že se ničíme, když se od toho snažíme utéct. Ale protože lidé odmítnou Jeho hořící lásku k ním, budou sklízet svou vlastní hořící nenávist. Kristovou libou vůní bude pro ty, kteří jsou zachráněni, životodárnou vůní vedoucí k životu. Ale ta samá láska bude pro ty, kteří spějí k zahynutí, smrtonosnou vůní vedoucí k záhubě. Když Satan pohlédne na své království, výsledek svého snažení uvidí jen úpadek a zkázu. Namluvil zástupům odsouzených, že Boží město bude snadnou kořistí, sám však dobře ví, že to není pravda. Jako mohutný příboj se v něm znovu vzedme hluboký vzdor. V šílené zuřivosti se mezi svými přívrženci pokusí rozdmíchat stejnou zlobu, jaká je v něm, pro poslední zoufalý útok proti vládci nebes. Nikdo z nich už však jeho vládu neuzná. Jeho moc končí. Bezbožní lidé budou nenávidět Boha stejně jako Satan. Bude jim však zřejmé, že jejich případ je beznadějný. Zachvátí je prudká nenávist namířená proti Satanovi a lidem, kteří sloužili jako nástroje jeho klamu a se zběsilostí démonů se obrátí proti ním. A následuje scéna univerzálního sporu. A když lidé hoří nenávistí a hněvem, jak tomu bylo, když se vrhli na Štěpána, aby ho ukamenovali, skřípou zuby.
Také zde bude skřípění zubů, když se navzájem obrátí proti sobě s hořící nenávistí a hněvem na ty, kteří je oklamali. Jeho roh se pozdvihne v slávě, ničemu to vidí a hněvá se, skřípe zuby a ochabuje. Vždyť jejich srdce jsou podpálena lstí jako pec. Lid bude pokrmem ohně. Nikdo nebude mít soucit ani se svým bratrem. Meč jednoho bude proti druhému. I stane se v onen den, že bude mezi nimi velký zmatek od Hospodina. Jeden uchopí ruku druhého a ruka jednoho bude vztažena proti ruce druhého. Ve Zjevení Janově vidíme, že oheň sestupuje od Boha z nebe a pohlcuje bezbožníky. Naši přátelé nám říkají, že věčný oheň má být odměnou bezbožných. Ale v Izajáši je položena otázka, kdo z nás bude pobývat u stravujícího ohně? Kdo z nás bude pobývat u věčných plamenů? Odpověď je dána. Ten, který chodí vzpřímeně a je spravedlivý. Jsou to svatí, kteří budou přebývat v plameni věčném, ve věčném ohni Boží lásky. A kde to je? Přítomnosti samotného Boha. Neboť náš Bůh je oheň stravující. Ale pro ty, kteří přijmou jeho ducha do svých vlastních životů, kteří jsou pokřtěni jeho ohněm, kteří se stanou takovými, jaký je on, je to oheň lásky, který jim dává život. Danielovi tři přátelé byli vrženi do ohně a ten jim neublížil. Proč? Protože Ježíš, skutečný oheň, tam byl s nimi a oni nemohli být zraněni. Byli jako ten oheň, stejně jako ti andělé, neboť on činí své služebníky plamenem ohně. A budeme mu podobni, protože ho uvidíme takového, jaký je. Zatímco vykoupení stojí na skleněném moři smíchaném s ohněm, ti ztracení ze všech věků budou ponořeni do jezera se stejným ohněm, dokud nebudou stráveni. Satan je učil, jak nenávidět, jak zabíjet, jak ničit. Nyní si vykopal svůj vlastní hrob. Jelikož vydáváš své srdce za srdce božské, proto hle, já na tebe přivedu cizince, násilnické národy, vytasí meč na tvoji krásnou moudrost a znesvětí tvou skvělost. Svrhnou tě do jámy. Kdo vykopal tu bezednou jámu? Satan. A sám do ní spadne. Vesmír nakonec s jistotou bude vědět, že hřích je smrtelný jed. Zabíjí bez výjimky. A není jediná věc, kterou může Ježíš nebo jeho otec udělat pro kohokoliv, kdo si zvolí ono osudné odloučení, které způsobuje hřích. Všichni víme, že každý pracovník je placen pouze zaměstnavatelem, pro kterého pracuje. Stejně tak pán hříchu, ani pán spravedlnosti nezaplatí mzdu vydělanou u toho druhého. Satan nikdy nikomu neplatí věčným životem, darem Božím. Jedinou měnou, kterou zná, je smrt, mzda hříchu. Stejně tak pán nikdy nevyplatí mzdu hříchu. On je nositelem života a to je jediné zboží, které vydává. Žijeme v době poselství třetího anděla zjevení Janova 14. Může to znít divoce a násilně, ale pamatujte, náš nebeský Otec se chystá být svědkem ztráty velkého počtu svých dětí. Naposledy pozvedá svůj hlas. On, milostivý, ten, který by nám spíše jemně sdělil pravdu, pozvedne svůj hlas v posledním varování a odvolání. Pokud jste odhodláni opustit mě, budu vás muset nechat jít. Ale když se vás vzdám, budete zničeni. Ďábel by chtěl, abychom toto poselství chápali jako slova rozlobeného Boha. Ale jsou to srdcerivná slova očerňovaného, dobrotivého stvořitele,
který je odmítán. Jak bych tě mohl vydat, Efraime? Jak bych tě mohl předat, Izraeli? Jak bych tě mohl vydat jako Admu? Jak bych s tebou mohl učinit to, co se sebojímem? Mé srdce se ve mně změnilo, je vzbuzen všechen můj soucit. David pochopil srdce Boha, když se jeho vlastní syn proti němu vzbouřil a následně byl zabit v bitvě. Vykřikl: synu můj, Abšalome. O, kdybych byl umřel za tebe, Abšalome, synu můj. Toto je Boží výkřik. Existují vysvětlení smrti Krista a jeho přímluvy v náš prospěch, která zobrazují Boha Otce v nejnepříznivějším světle, kterého popisuje jako mnohem méně milostivého a chápajícího než jeho syn. Takové záležitosti, jako je hřích, zákon a ničení bezbožných, jsou někdy prezentovány tak, že zanechávají v lidech přesně takový obraz Boha, který Satan proklamoval. Boží děti by měly být známy víc než pro cokoliv jiného, pro své účinné svědectví o dobrých zprávách o Bohu. Toužíme patřit mezi Boží věrný lid, ale pokud v naší touze poslouchat zanecháme dojem, že uctíváme jakéhosi striktního, právně formalistického Boha, pak jsme nebyli dobrými svědky dobrých zpráv. Žádné větší výsady a cti se nám nemůže dostat, než abychom byli pověřeni dobrými zprávami, že Bůh nikdy nemiluje hříšníka méně. Je jisté, že přišel čas, aby všichni Boží přátelé, kteří sdílí žárlivý pohled na Boží pověst, mluvili s hrdostí a přesvědčením o tom, že v co opravdu věříme, je milující hněv Boží. V této době má být hlásáno Boží poselství, které má osvěcující vliv a spásnou moc. Poslední paprsky světla milosti, poslední poselství milosti, které má osvítit svět, to je zjevení Božího charakteru, Boží lásky.